Velký sál Novoměstské radnice v Praze 2 rozezněl školní sbor základní školy Vratislavova a křídlo, za které usedl hudební skladatel Ondřej Brzo Bohatý. Zdi gotické stavby totiž hostili benefiční koncert u příležitosti 5. výročí od založení nadačního fondu městské části. Jsou to vlastně 5. narozeniny nadačního fondu Dvojka srdcem, který jsme založili, se kterým jsme pomohli 130 lidským příběhům. Rozdali jsme více než 1 000 000 korun a já jsem strašně ráda, že se nám podařilo vlastně propojit ty, co chtějí pomáhat, s těmi, co tu pomoc potřebují. Do nadačního fondu přispělo v rámci koncertu 200 diváků, a to plnou částkou 555 korun, které zaplatili za vstupné, a nároku na honorář se vzdali i všichni vystupující, včetně Ondřeje Brzo Bohatého. To, co je obsahem nebo pak ve finále tím spojovatelem toho všeho, je hrozně hezká věc. Je to neotřelý, není to běžný a je to fajn, že to někdo dělá, že zkrátka můžete mít jakoukoliv sociální pomoc na dosah ruky, což tak jako běžně nebejvá. Naše pomoc je opravdu rychlá, adresná, bez jakékoliv administrativy a já jsem strašně ráda, že ten patriotismus, že lidé, kteří chtějí pomáhat svým sousedům, lidem, které možná znají, ale i neznají a vědí, že jsou z jejich čtvrti, takže to funguje. Přispívat do nadačního fondu Dvojka srdcem může každý. Obyvatelé Prahy 2, kteří se ocitli v tíživé situaci a potřebují finanční pomoc, své příběhy sdílejí na webových stránkách fondu a přesně tam také zájemci těmto lidem mohou přispívat. Kristýna Svobodová, Televize Praha.